Otla, sestra. Otlo, má nejmilejší sestřičko. Ty jsi nemohla vědět, co všechno pro mě znamenáš. Nepřemýšlela si o tom, neptala ses, nepotřebovala si chválu ani hřejivé slovo. Ty jsi byla radostná a šťastná už z podstaty své čisté povahy. Ačkoliv nás od sebe dělilo celých devět let, Nikdy jsem tě nepovažoval za malou sestřičku, za nedospělou holku nebo snad za dítě, které ještě nemá rozum. Ve svých rozhodnutích si naopak byla odjakživa smělejší i pevnější než já. Obdivoval jsem se tvé sebejistotě i víře v dobré konce. Odmala říkali, že jsi mi ze všech sester nejvíce podobná. Myslím tím tedy fyzicky. Kdykoliv, když se usmála, Měla si stejný podměšilý výraz, jaký jsem v dětství mýval já. Až na to, že ten tvůj byl ještě víc živý a nespoutaný. Byla si jedinou dívkou, již jsem znal, která kdy dostala trojku z mravů. Netrápila se s ničím. Všechno pro tebe byla hračka. A bylo pro tebe tak snadné se každému zavděčit. Což je něco, co jsem já za celý život nedokázal. Opravdu, v těch nejhorších chvílích si mi ukazovala cestu, na svých křídlech si mě doslova nesla životem.